Zdravím vás, vážení klienti. Jsem Milan Gavenčák ze společnosti Remax a rád bych vám dnes představil nádhernou nemovitost. Jedná se o restaurační zařízení přímo v centru Litvínova. Krásné místo, veliká restaurace, velká prosluněná terasa s deštníky a 76 míst v restauraci. Já jsem svoje kafe dopil, takže nyní se zvednu a nemovitost vám představím. Restaurace vznikla na ulici u Zámeckého parku spojením dvou rodinných domů. Tato komerční nemovitost má dva logické celky. První je terasa, kde se nalézá 102 míst k sezení, a druhá je část restaurační kryta, která má 76 míst. Terasa je krytá touto zdí. A na terasu se dá přímo vejít těmito dvířky. Sluneční terasa má část nekrytou, to je zde pod deštníky. Dětský koutek, kde si maminy můžou sednout a děti si můžou vyhrát. A část zastřešenou pro případ, že venku prší. Všude na terase je okrasná zeleň. Zde je malé jezírko. Zde jsou dokonce hosté. Už si po jídle? Jak ti chutnalo? Dobře, tak to je fajn, děkuji. A jsou zde všude slunečníky, stoly a židle. Restaurace nepřetržitě funguje od roku 2001 s velmi dobrými finančními výsledky. Interiér je velmi prostorný, rozdělený na část kuřáckou a nekuřáckou. Je zde k sezení 76 míst. Nalezal se zde dispozičně oddělený salonek. Vhodným doplňkem interiéru jsou kachlová kamna. Restaurace se nabízí kompletně zařízená a s vybavením, které vidíte. A tady jsem za barem, v srdci restaurace. Odtud se to všechno čepuje a podává. V oddělené části je pak WC pánské a dámské, samozřejmě zvlášť. Majitelka o tuto nemovitost důsledně pečuje. Výsledek stojí za to. Jestli se vám líbí a chcete si ji prohlédnout, budeme rádi, když zavoláte. Pokud tedy máte zájem o investování do podobné nemovitosti, tak Barborka může být dobrou investicí.
Jak se vám nemovitost líbila? Mně ano. Pokud byste vyžadovali nějaké další informace a specifikace k nemovitosti, případně finanční výsledky, rádi vám je poskytneme. Budeme se těšit. Milan Gavenčák. Přejeme krásný den. Nashledanou.